Devo fare. Baterka chci pádem hrát. Čiže jsem začít. Jo. Ah, to je taky onboard, no. Ty jsi už vyhrál, ale nevím dál. Tak jsme hrali ty nábory. A tady jsem si jo? Ne. Číslo to mám všechno. Jo. Dobrý, už jdem na stůl, jste? Ano. Ona stejně, nevidí. Nevidí? A nevím. Jdem na stůl. A to bylo hnusné. Jednost.